Bojovky z dílny Capcomu si můžeme užívat už 35 let. Za tu dobu stihla tato japonská společnost vypustit do světa spoustu kvalitních titulů. Ale k letošním oslavám 35 let od vydání prvního dílu série Street Fighter Capcom připravil mix toho nejlepšího, co z jeho dílny vzešlo, v podobě výběrovky s názvem Capcom Fighting Collection. No a my si pochopitelně jednotlivé tituly rozebereme. A chystejte si něco k jídlu a pití, protože tohle bude dlouhý. Let's go! V první polovině 90. let minulého století arkádovým automatům s přehledem vládl Street Fighter 2 a celá řada jeho variací. Capcom ale nechtěl zůstat pouze u něj a tak pověřil tým stojící právě za Street Fighterem, aby vytvořil novou IP. Během brainstormingu vznikl nápad na bojovku, ve které by se řezali hlava nehlava, nejlépe však po hlavě démoni, upíři a jiné příšerky. Celému konceptu ale vtiskl finální podobu designer Haruo Murata, který společně s týmem vymyslel hratelným postavám jejich podobu, osobností a také styl jejich boje. To bylo na svou dobu inovátorské, protože v té době se u bojovek na nějaký background postav prostě nehledělo. Přece hráčům stačí, že sypou do automatu drobné a dvě postavičky se řežou na monitoru. Capcom chtěl novou IP dostat také na tehdy zbrusunový PlayStation, ale se samotnou platformou v té době ještě zkušenosti neměl. Konverzi proto svěřil firmě Psygnosis s tím, že port na Topinkovač vyjde v dubnu 1995. To se ale tak úplně nepodařilo a nakonec se první Darkstalkers na PlayStation podívalo do Evropy až v listopadu 1996. Základ hratelnosti byl identický se sérií Street Fighter. Údery a kopy byly rozděleny podle jejich síly na lehký, střední a tvrdý. Hráč měl k dispozici také řadu speciálních útoků, jejichž provedení si taktéž přeneslo tlačítkové kombinace ze Street Fightera. Včetně Hadouken a Shoryuken kombinací a podobný byl i Super Kombometer, ale v některých ohledech se od svého staršího bratra Darkstalkers přece jen odlišovalo. Na rozdíl od Street Fightera se dali blokovat údery i ve vzduchu, s trochou šikovnosti mohl hráč otravovat svého protivníka pohybem při škrcení, některé speciální útoky měly zesílenou X variantu a zdejší Super Kombometer měl tendenci po čase zmizet, aby si hráči nemohli syslit nejsilnější možné útoky do zásoby. X speciálky se uchytily natolik, že je po letech převzal i velký brácha Street Fighter. Darkstalker se mezi hráči etablovalo poměrně rychle a se slušným přijetím. V Japonsku se během prvního roku ze hry stala čtvrtá nejvýdělečnější arkáda. V Americe hra dosáhla top 10 a Capcom měl jistotu, že druhý díl je na spadnutí. Druhý díl Darkstalkers na sebe nenechal dlouho čekat. Během oznámení Sega Saturn verze 2 se Capcom setkal do jisté míry s oprávněným shitstormem. Protože zatímco Saturn měl dostat druhý díl, na PlayStationu v té době ještě nebyla vydána ani slíbená jednička. Capcom si sice nasypal popel na hlavu a omluvil se, ale důvod změny platformy byl jasný. Saturn zvládal 2D bojovky mnohem lépe než PlayStation a navíc si port druhých Darkstalkers Capcom chystal sám, protože už se Saturnem měl jistou praxi. Shodou okolností se nakonec obě hry, tedy jednička na PlayStation a dvojka na Saturn, v Evropě dočkaly vydání v listopadu 1996. Druhý díl se od svého předchůdce příliš nelišil, ale pár drobných úprav nesmělo chybět. Zásadní změnou prošel Super Kombometer, který měl nyní 3 úrovně nabití. S ním byla spojená i nová verze speciálních útoků, nazvaná ES Specials. Tyto útoky nebyly tak silné jako X speciálky z jedničky, ale zároveň nepotřebovaly tolik energie ze Super Kombometru. Úpravou konzumace metru zároveň prošly i X-Moves a Super Komba. Druhý díl si z recenzí konzolové verze odnášel slušná hodnocení. Magazín GamePro dokonce napsal, a teď citujeme, pokud Capcom nastavenou laťku udrží, arkádové herny budou brzo minulostí.
Je nutné dodat, že v té době nebyl Arcade Perfect Port ani zdaleka samozřejmostí a pokud jste si chtěli bojovky zahrát v nejvyšší možné kvalitě, museli jste vyrazit do herny k automatům. Třetí díl je do jisté míry specifickou záležitostí, minimálně pro Japonce. V zemi vycházejícího slunce totiž vyšly hned tři verze pro arkádové automaty a každá s trochu jinou skupinou hratelných postav. Konkrétně šlo o Vampire Savior The Lord of Vampire, který vyšel celosvětově, Vampire Hunter 2, Darkstalker Revenge a Vampire Savior 2 The Lord of Vampire, které byly obě určené pouze pro japonský trh, tedy až doteď. Capcom Fighting Collection zahrnuje i obě japonské verze pro celosvětové vydání. Tyto updatované verze vyšly souběžně a kromě drobných změn v soupisce hratelných postav se změnil i soundtrack. Hra se dočkala celosvětového konzolového vydání na PlayStation. V Evropě vyšla jako Darkstalkers 3 v listopadu 1998. Verze pro Sega Saturn, která je mnohem blížší původní arkádové verzi, bohužel zůstává i nadále exkluzivní pouze pro japonský trh. Hratelnost prošla slušnou inovací. Tradiční systém vyhraj 2 ze 3 kol pro vítězství byl nahrazen novým Damage Gauge systémem. Bitky jsou nyní jednokolové, ale každý bojovník má lidově řečeno 2 životy. Podobně jako v bojovce Killer Instinct od britských Rare. Vítězi daného kola se ale životy neobnovují zcela. Utržené poškození je rozděleno půl na půl mezi permanentní a dočasné, které lze obnovit v případě, že hráč po určitou dobu nedostane další ránu. Další novinkou je tzv. Dark Force systém, který používá Super Combo Meter. Po jeho aktivaci získá na omezenou dobu postava unikátní schopnosti. Verze pro PlayStation tento systém vylepšila o druhou variantu Dark Force Power, kterou si hráč mohl před začátkem zápasu zvolit. Při jejím použití postava dává mnohem větší poškození než obvykle, ale má to háček. Dostane také rychleji nabudku, protože vyšší síla přichází také s postihem v podobě menší odolnosti vůči poškození. Třetí díl odcházel se smíšeným hodnocením. Spousta recenzentů hru sice na jednu stranu chválila pro její zábavnost, ale druhým dechem bylo nutné dodat, že i přes změnu zavedených pořádků to bylo opět jedno a to samé. Bohužel se také dodnes jedná o poslední díl z této série, který Capcom vydal. Tahle kolekce by nebyla kompletní bez starého dobrého pouličního bojovníka. Série Street Fighter to celé odstartovala v roce 1987 svým prvním dílem. Ten je ale zahrnut v kompilaci, která před pár lety vyšla během oslav 30. výročí této legendární značky. Jeho místo tedy přebírá Hyper Street Fighter 2, který kombinuje všechny do té doby vydané verze druhého dílu. Ten si svou premiéru odbil v roce 1991. Upravený port Super Turbo z roku 2003 umožňuje hráčům zvolit verzi, kterou chtějí hrát, což má jisté výhody. To v praxi znamená zahrnutí původního Street Fighter 2 a jeho verzi Champion Edition, Hyper Fighting, Super Street Fighter 2 a Super Street Fighter 2 Turbo. Verze se liší počtem hratelných bojovníků a balancováním jejich útoků. V případě hraní proti živému protivníkovi s druhým ovladačem je možné verze kombinovat. Pokud vám čirou náhodou jedna z variant sedí víc, nebo je postava v dané verzi příliš OP, je možné ji postavit do přímého boje proti bojovníkovi ze zcela odlišné verze hry. Zároveň tento systém přebírá i nevýhody z daných variant hry, takže například Ryu z původního Street Fighter 2 nemůže použít jeho ultimátní 5-hitový Hadouken, ani kdybyste se stavili na hlavu, protože ho tenkrát jednoduše neuměl. Dle našeho názoru bude Hyper Street Fighter 2 nejspíš nejhranějším titulem z kolekce v online multiplayeru. Kdo by konec konců nechtěl nakopat prdel někomu na druhém konci planety z pohodlí svého gauče? Je nám jasné, že po všem tom nakopávání zadků si budete chtít taky trochu vydechnout u něčeho jednoduššího. Tuto možnost nabízí Super Puzzle Fighter 2 Turbo, který bojovku připomíná jen vzdáleně. Ano, postavičky se na pozadí řežou o 106, ale jak se budou mlátit, záleží na vaší šikovnosti při skládání barevných gemů a jejich následnému rozbíjení. Pokud jste někdy hráli hru Puyo Puyo, tak tady budete skoro jako doma. Hratelnost je velmi podobná právě této klasice od Segy, respektive jednomu hernímu módu z Puyo Puyo 2 nazvanému Sosai. Vaším úkolem je zahltit protivníkovu pracovní plochu natolik, aby neměl kam pokládat vlastní gemy. Rozbíjením většího množství kostiček stejné barvy můžete poslat proti hráči dáreček v podobě odpadu,
který se až po několika provedených tazích změní v gemy různých barev. Škodolivosti se meze nekladou a pokud máte s podobnými hrami zkušenost, přijdete brzy i na ty nejtěžší kombinace. Konec konců, když nebohému protihráči přistane na hrací plochu několik desítek kostiček, se kterými chvíli nic nezmůže, je to zatraceně příjemný pocit. Postava, kterou si pro bojovku na pozadí vyberete, zároveň ovlivní i kostky, které soupeři na jeho plochu pošlete. Mezi bojovníky najdete postavy ze Street Fightera, Darkstalkers nebo ze hry Cyberbots Full Metal Madness. Ve své době byla tato hra minimálně v Japonsku ceněná pro své kompetitivní zaměření a zdařilé parodování nejen série Street Fighter. Opět se vracíme k normálnímu bojování, ale tentokrát s pořádným twistem. Další titul v rámci kolekce by mohl sloužit jako mlátička pro celou rodinu nebo jako titul pro party hraní, vzhledem k jeho přístupnosti a grafické stylizaci. Super Game Fighter Minimix je sice do jisté míry bojovka, ale hodně zjednodušená a nebere se příliš vážně. Hratelnost je blížší klasickému Street Fighterovi, ale na místo 6 tlačítek pro útok Minimix používá pouze 3. Jeden úder, jeden kop a tlačítko pro speciální útoky. Rány pěstí nebo kopy jdou tak jako v každé správné bojovce řetězit do kombinací a pokud se vyznáte ve hrách od Capcomu, můžete během nich najít spoustu referencí na jiné tituly ze stáje japonského giganta. A můžete si být jistí, že až uvidíte Chun-Li ze Street Fightera v obleku Jill Valentine z prvního Resident Evil řídit dopravu nebo Akumu v plavkách, budou vám 100% cukat koutky. Přidejte k tomu možnost doslova vytřískat z oponenta všechny jim nazbírané gemy pro vlastní použití, přestřelené speciální údery nebo ultimátní kombinace známé ze Street Fightera v novém provedení a máte k dispozici povedený myšmaš, u kterého se pobaví celá rodina. Třešničkou na dortu je v rámci kolekce i online multiplayer, pokud byste neměli po ruce rodinku nebo kámoše a basu piv k tomu. Od boje muže proti muži se přesuneme k robotním zápasům ve hře Cyberbots Full Metal Madness. Určitě vám nebudeme mít za zlé, pokud byste tento kousek neznali. Konec konců jeho vydání se týkalo veskrze pouze Japonska. Arkádová verze sice vyšla celosvětově, ale ve velmi malém počtu kusů a ty se týkaly primárně USA. Konzolové verze u nás pro jistotu nevyšly vůbec. A o čem to celé je? Na začátku si vyberte, za kterého mecha budete hrát a pak i jeho pilota. Pilot ovlivní pouze dialogy v arcade módu, důležitý je mech, který má vliv na hratelnost. Ta je po vzoru každé 2D bojovky od Capcomu derivátem ze Street Fightera. Jestli je v rámci kolekce jedna věc, kterou ji nemůžeme upřít, je to bez pochyb až na výjimky sjednocené ovládání skoro u všech zahrnutých her. Otázkou je, zdali je to výhodou, či jenom opakováním provařeného schématu. Pro fanoušky ze Street Fightera máme jednu dobrou zprávu. Pokud se vám podaří zadat tajný kód, tak můžete odemknout mecha Zeta Kuma. Znalci nebo hráči Tekkena 7 vědí, o koho jde. Posledním titulem v kolekci je mlátička Red Earth z roku 1996. Tento kousek do jisté míry kombinuje klasickou capcomáckou bojovku s Dungeons and Dragons. Shodou okolností Capcom svou adaptaci Dračáku před lety taktéž vydal. Zároveň se jednalo o úplně první titul, který běžel na arkádové platformě Capcom Play System 3. Ten později sloužil jako domov pro třetího Street Fightera a jeho pozdější verze Second Impact a Third Strike. Singleplayerový quest mod se hraje podobně jako všechny capcomácké bojovky, ale během něj hráč získává zkušenostní body, za které může získat nové speciální útoky nebo vylepšit útok či defenzivu. Mlácením oponenta můžete získat truhly, ze kterých kromě expů padá jídlo pro doplnění zdraví vaší postavy nebo orby, které vám umožní používat speciální techniky. Fanoušky Mortal Kombatu potěší fakt, že Red Earth nabízí také staré dobré fatality v podobě utržených hlav, těl roztržených vejpůl, usekaných končetin a dalších lahůdek. Dobrou chuť, pokud právě obědváte. Kromě singleplayeru nesmí chybět ani versus pro dva hráče v klasickém stylu a tentokrát i s online podporou. A aby toho nebylo málo, pro Red Earth se dokonce jedná o konzolový potažmo PC debut. Ano, tahle hra se 26 let od svého arkádového vydání nepodívala na jiné platformy, až doteď.
Tituly zahrnuté v Capcom Fighting Collection jsme si probrali a proto by bylo fér, kdybychom prohodili pár slov i o kolekci samotné a jejím obsahu. Všechny hry, které jsme dnes zmínili, jsou její součástí, včetně všech tří verzí třetích Darkstalkers a před chvílí probíraného Red Earth. Pro Darkstalkers je to zároveň poprvé, kdy se kompletní série podívá za hranice země vycházejícího slunce. Ve všech 10 případech se jedná o původní arkádové verze, takže nováčky může překvapit vyšší obtížnost. Tehdy výhra něco stála. Kromě bohatého bonusového materiálu zahrnujícího artworky, soundtracky, concept arty a designové dokumenty, kolekce nabízí také online multiplayer s rollback netcodem pro všech 10 titulů, tréninkové a spektátor režimy, ale také možnost ukládat kdekoliv v singleplayeru pro případ, že nemáte nervy na další souboj a chcete si vydechnout. Speciální krabicová verze kromě této kolekce nabídne i před pár lety vydanou kolekci Street Fightera k 30. výročí, která obsahuje 12 her z této ikonické série. Kolekcí klasických her je poslední dobou jako máku na afgánských polích, ale jednu věc jim upřít nemůžeme. Možnost zahrát si starší provařené tituly na aktuálních platformách, pohodlně a bez starostí s nastavováním emulátoru, je velkým lákadlem, které vidíme rádi. Mladší generace také mohou vyzkoušet hry, které za svých mladých let pařili jejich rodiče. Ale hlavně, starší tituly tímto způsobem žijí dál a neupadají do hlubin zapomnění.